Krhové zahájil činnost klub pro maminky s dětmi Krhováček. Každou středu od 9 do 11 hodin je dětem do 4 let k dispozici herna, kuchyňka a sociální zařízení. Prostory v budově základní školy poskytla obec. Pobyt v klubu je zdarma. Zakladatelka klubu Pavlína Sekaninová chce v budoucnu nabídnout rodičům také přednášky a semináře zaměřené na výchovu malých dětí. Na pondělí 11. února od 15 hodin je na Vsetínském městském úřadu naplánováno třetí zasedání zastupitelů města. Na programu je 30 jednacích bodů, mezi nimi například schvalování dotací pro kulturu a sport nebo příprava realizace propojení přednádražního prostoru s lokalitou na Lapači. Tělovýchovná jednota Valašské Meziříčí, oddíl atletiky a středisko volného času Domeček uspořádali ve středu 6. února první ročník závodu ve skoku vysokém Únorová laťka. Soutěžilo přes 100 dětí 4 meziříčských základních škol a ze Zašové. Na vítěze 18 věkových kategorií čekali diplomy a medaile, na ostatní sladká odměna. Své síly si mohou zájemci opět změřit již 10. března, kdy se koná další ročník populární Malé Valašské laťky.